Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu dvojí metr a neb, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes budu pokračovat v příručce proti dezinformacím, dále o demonstraci odborářů, o svobodě slova, budu varovat před falešními stránkami podvodníků a samozřejmě klasické rubriky. Ještě jedna připomínka, pokud se vám tato videa líbí, klikněte zde dole na odběr a jdeme na to. Aktuality opět začnu pokračováním Tématu boje s dezinformacemi. Tady mám tu příručku, připomenu těch šest kapitol: rozpoznávání dezinformací, včasné varování, rozbor situace, analýza dopadů, strategická komunikace a sledování výsledků. My jsme stále v té první části, v té první kapitoli rozpoznávání dezinformací. Teď jsme v podčásti cíle dezinformací. Tak já to opět prolítnu a budeme dál pokračovat i v dalších dílech. Prvním cílem je podle tohoto dokumentu ekonomický cíl. Cílem dezinformační činnosti je finanční zisk, například tzv. clickbyty. Pomáhají zajistit co nejvíce kliknutí. Dosahují toho pomocí titulků, multimediálního obsahu nebo jiných signálů. Tady mě to nemůže nepřipomenout některé titulky na těch správných serverech, které často, a vy víte, že se tady k tomu vyjadřuji, neodpovídají obsahu toho článku. Nevím, jestli cílem je nějaký finanční aspekt té věci, anebo, anebo to, aby byl ten či onen politik nebo politická strana dehonestována, protože ten titulek pak neodpovídá tomu, co se děje pod ním. Dalším z důvodů cíle je diskreditace. Cílem šíření dezinformací je negativně ovlivnit důvěryhodnost, spolehlivost a pověst. Souhlasím, ale opět připomínám, že se to děje oběma směry diskreditace. Stačí použít nějakou nálepku, někoho označit, že je dezinformátor nebo populista v těch lepších případech, v těch horších je to přímo nácek. Polarizace. Cílem dezinformační činnosti je zhoršovat stávající rozpory tím, že je ještě prohloubím. Šiřitele dezinformací k tomu využívají stávající diskuzi. Ano, souhlasím, ale i to se děje opačně. A tady zase se vracím k tomu, že v zásadě u nás není možné kritizovat vládu, aniž by člověk nebyl dehonestován, například tím, že je pro ruský. Takže vlastně kdokoliv kritizuje současnou vládu, tak je jako nepřítel státu v zásadě. Tak kdo tady dělá tu polarizaci? Další informační vlivové operace. Cílem dezinformační činnosti je podrývat národní prosperitu a bezpečnost. Za, za dezinformacemi zpravidla stojí nepřátelské státní či nestátní subjekty. Pokud je to pravda, tak samozřejmě s tím je potřeba bojovat. Nemůžu se zbavit dojmu, že tento slovník mi připomíná trochu dobu minulou. Tak příště budeme dál pokračovat. Já to takhle beru jenom vlastně po částech, aby jsme se v tom nestratili a vyznali se v té příručce boje s dezinformacemi. Když už jsme u těch dezinformací, tak já budu pokračovat, protože to je dneska velmi oblíbené nadužívané slovo, které se používají, používá pro kde co, tak jsem si našel, že to bylo vlastně slovo roku v roce 2018. Tady vidíte článek z Washington Postu, misinformation a vlastně slovo podobné disinformation bylo slovem roku 2019. To je odkaz následující. Z toho plyne, že jsme tak 4-5 let za tím, co se děje ve Spojených státech. Takže to, co se tam děje nyní, tak k nám dojde v roce 2027. No a pokračujeme dál v tomto tématu, aby jsme se toho drželi. Našel jsem si hezký tweet Lukáše Polerta, který vlastně tenhle ten boj s těmi dezinformacemi popsal na citaci Boba Kartouse, který je ten fact checker, který kontroluje právě ty, ty, dezinformátory. On píše, Lukáš Polert, naši čeští elfové, kteří umí rozlišit pravdu a lež, vis tedy Bob Kartous. Citace jeho. Pravda je to, na čem se shodneme, protože my potřebujeme ten konsenzus a v některých ohledech nejsme schopni udělat nic jiného, než najít tu schodu. To znamená, že ono se to začíná skutečně posouvat od té definice pravda a lež. Už jsem tady kolikrát mluvil o tom, že pravda, že to jsou takové ty různé kategorie, pravda, co se vyvíjí a, a, podobně. V tomhle tom případě už je to o tom, že to je to, na čem se shodneme. Otázka je, kdo, kdo se na tom shodne. No a abyste měli i něco konkrétního a aktuálního, tak tu mám jednu dezinformaci z odborářské demonstrace, kde Martin Bartkovský, kterého tady dost často zmiňuji, napsal o té bundě Andreje Babiše, který tam s ní byl za 130 tisíc. Citace z jeho tweetu. Jako mě by asi uráželo, kdyby miliardář chodil v něčem levnějším, ale brát si bundu za 100 tisíc na akci, kde se na pódiu vysmívá vládě, že žije ve svých palácích a že máme nejnižší minimální mzdu v Evropě, je trochu moc, ale co já vím. Tak, a teď tam je fotka Andre Babiše a fotka z nějakého reklamního letáčku té bundy za 130 tisíc. No. Nakonec se ukázalo, že to bunda nebyla za 130 tisíc, protože Andrej Babiš podle vlastního vyjádření jí má už asi pět let a dostal jí darem od své manželky. Stála svého času 35 tisíc, což samo o sobě je také vysoká částka, ale podstata je, že nestála 130 tisíc nebo 100 tisíc, jak naznačuje tady pan redaktor. Tím vytváří t -t -t ty hejty, tu nenávist, tu závist, jít s bundou za 130 tisíc. A já jsem se ptal, jestli to je ta dezinformace. Protože to prokazatelně není pravdivá informace. A představte si, nesklamal mě Twitter a ty reakce. Nebyla to prý dezinformace, ale metafora. Takže máme další kategorii. Něco je dezinformace, protože se to hodí. A něco není dezinformace, ale metafora. Dokonce někdo jiný tam napsal, že to je satirické vlákno. Že jde o satiru. Takže vidíte, ono se to skutečně vyvíjí, je to až neuvěřitelné, co se s těmi dezinformacemi děje a jak je možné je hodnotit dvakrát jinak. Ale zrovna u tohoto redaktora je to ukázka toho, že on prostě střílí od boku. Našel jsem si tweet trochu staršího data, kde, no staršího pár týdnů kde on zcela suverénně sděloval, že guvernér ČNB Aleš Michl nedostane tu prověrku. Citace. Je tady i guvernér ČNB Aleš Michl asi, asi si přišel zblízka prohlédnout člověka, který ho z té banky odvolá. To asi on komentoval, že byl na nějaké akci. Když nedostane to přísně tajné, což téměř jistě nedostane a možná přijde i o stupeň tajné psal tento redaktor 9.3. Aby tři dny na to napsal, omlouvám se Aleši Michlovi za to, že jsem se mu smál, že nedostane prověrku, tu dnes dostal. Gratuluji a přejmu mnoho úspěchů a úspěšných kroků v boji s inflací. To znamená, on vystřelil, že nedostane tu prověrku, dokonce přijde o tu, kterou už má, za tři dny ji dostal. Podobné je to s tou bundou, určitě ani to nebyla dezinformace, ale možná metafora nebo něco jiného. A posouváme se dál a jsme stále jakoby v tomto okruhu tohoto tématu. Dezinformace, ochrana svobody slova a podobně. Zaznamenali jste tu kauzu Davida Svobody, olympijského vítěze, který byl v, televizní, v nějakém televizním pořadu. A podívejte se, co se kolem něho spustilo. Tady třeba vidíte komentář Jiřího X doležala s titulkem Sundejte z Davida Svobody uniformu České armády a postavte ho před soud. Tady jiný článek, kde ministrině Černochová prověřuje možnosti potrestání olympionika za jeho výroky k Rusům. Nakonec to skončilo tak, že on byl pozván na kobereček, tam viděl fotky mrtvých ukrajinských sportovců a pojede s paní ministriní na výcvik na Libavou. Takový tlak se vytvořil na pěti bojaře svobodu. Toto téma bych ukončil opravdu jako neuvěřitelným titulkem, který v této souvislosti byl na webu České televize. Cituji, svoboda končí v komisi sportovců olympijského výboru. Vlastně, takže to byl jakoby další z trestů. E, za slova o válce dostal v armádě důdku. Takže on byl pozván na kobereček, prohýdl si nějakou fotku, pojede do Libavy, dostal důdku a končí v komisi sportovců olympijského výboru. No, díky svému příjmení ta, ten titulek, ta věta zní opravdu velmi trefně. Poslouchejte, svoboda končí v komisi sportovců olympijského výboru. Svoboda. Tam by se to dalo nahradit to svoboda s velkým s, malým s. Svoboda končí. Ano, opravdu za mě svoboda končí v komisi sportovců olympijského výboru. Myslím si, že i ostatní sportovci už si rozmyslí cokoliv komentovat v médiích. Chceme to? Otázka. To je jako do éteru. A my jdeme na ochranu spotřebitele. V rubrice Ochrana spotřebitele mám pro vás důrazné varování. A to před podvodnými falešnými stránkami. Tady vidíte odkaz a je to velmi zásadní, protože tyto stránky, které si hrají na stránky, které nejsou, Tady vidíte v obrázku, že třeba i na novinky.cz, že to na první pohled vypadá, že jsou to novinky.cz, tady vždycky připomenu, podívejte se na tu, na tu URL adresu. Jo, jestli tam je opravdu toto, to, za co se to vy, vydává v tom, v tom obrázku. No a tyto falešné weby, které se v posledních týdnech rozmnožily, chodí to do mailů a a tak dále, tak oni imitují jiné jiné webovky, jak jsem řekl tady třeba novinky a snaží se nabízet různé snadné zbohatnutí. Investice do kryptoměn, zázračné, zázračné peníze, zázračné léky. A vlastně tím toho člověka nalákají, snaží se z něho dostat nějaké zásadní důležité, důležité informace, a poté hrozí, že takový člověk se nechá nachytat, přijde o nějaké prostředky tady třeba někdo vydělal miliony díky mezerám v zákonech a tak dále a tak dále. Často jsou tam použity i známé osobnosti, třeba tady Leoš Mareš. Takže těch věcí je celá řada. V tomto skutečně buďte velmi, velmi obezřetní. Já jsem, jen včera mi přišel zase nějaký mail, že si mám změnit heslo do internetu bankovnictví nebo něco takového. Prostě zaprvé se podívám na ten řádek, jak přesně, jak přesně, to tam je, protože v momentě, kdy tam nevidím přesné znění toho serveru nebo té své banky a je tam cokoliv navíc, to tam, to tam poznáte, tak okamžitě to, okamžitě to mažu. Každopádně tím způsobem ani banky, ani nikdo jiný nekomunikuje. Nicméně tady podle mě platí úplně zásadní, zásadní rada pro tenhle ten phishing a to jest že nevěřte na zázračné investice nebo zázračné zbohatnutí bez jakéhokoliv rizika. V momentě, kdy už přijde taková zpráva, tak by byl opatrný, i kdyby to byla jako stokrát by nějaká pravdivá věc. Prostě, čím vyšší možnost zisku, tím logicky větší a vyšší riziko. Tečka. Takhle to je. Jo, kdyby to tak nebylo, no tak ti, co to vymysleli, tak by sami do toho investovali a by, nepouštěli by to anonymně mezi, mezi lidi. Takže pozor na falešné stránky, buďte v tomhle opatrní. Tady máte pár příkladů a my jdeme na další rubriku. Než se pustím do čtení dalších identit a, a pohlaví, dneska je na řadě 21 až 30. Tak v této rubrice si dovolím zařadit i boj o změnu klimatu nebo boj proti změně klimatu, protože to také podle mě spadá do této rubriky politické hyperkorektnosti. Zaznamenal jsem, že ve Francii stanice France 2 a 3 upravili klasický formát předpovědi počasí. A rozšířili to i o změnu klimatu. Takže pořád, který se jednoduše dříve jmenoval počasí, tak se stalo počasí klima. A oni tam budou informovat diváky o tom, jak se vyvíjí ta klimatická změna, nebo informace o klimatických změnách. Asi toho mají občané málo. Co je na tom zajímavé, mě to zaujalo tato zpráva o tom, že to počasí se takhle rozšíří o pohled na změnu klimatu v souvislosti s jinou zprávou, protože to by bylo zajímavé, jestli tam tohle také zazní, a to, že předáci Evropské unie létají soukromými tryskáči. To jsou ti, kteří nám říkají, kolik že to vypouštíme CO2, jak se budou jak se přestanou vyrábět auta se spalovacími motory a a podobně. Takže Ursula von der Leyen a Charles Michel, což je předseda rady EU, lítali právě soukromými tryskáči. A vyšel k tomu nějaký článek, který říkal, že právě ten Charles Michel od svého zvolení v roce 2019 do loňského prosince, to znamená do roku 2022 za tři roky, absolvoval jen 18 ze 112 letů komerčními letadly. To znamená 18 krát jel jakoby, komerčním letadlem a ten zbytek soukromým tryskáčem. Tak mě už tam zarazilo i to, že on vlastně 112 krát někam letěl. 112 krát. Já nespochybnuju, že významný politik, představitel někam lítá. To já nespochybnuju, aby zase tady jsem nechytil nějakou e, nálepku a zkratku. Ne, já spochybnuju, že ten, kdo 112 krát letí za tři roky a ve směs jenom 18 krát využije komerční let, a jinak je to speciální, e, e, speciální letadlo pro něj a, a jeho delegaci. Takže těm ostatním říká, jak mají ekologicky žít. To mě na tom vadí. To je ten, to je ten princip. A tady je, to, tady je to za mě neobhajitelné, neobhajitelné, že z úst vedení Evropské unie zaznívá ve vztahu k Evropě a k její budoucnosti to, co zaznívá na straně jedné, a na straně druhé, oni tomu nepřizpůsobí to svoje vlastní chování. A tam jde o ten symbol, signál, že jo, jak, jak, říká naše vláda. Ten princip, takže to, to mně přišlo velmi zajímavá zpráva, i v souvislosti s tím, že počasí ve Francii bude rozšířené i o informace o změně klimatu. No, tak tolik tyhle ty věci, a nyní jdeme k dalším identitám, jak jsem řekl, na řadě 21 až 30. Takže se do toho pustíme. Apa gender osoba je vůči svému pohlaví apatická. Tak vidíte, to, to se ale týká podle mě mnoha mužů žen, ale jdeme dál. Eh, Abcon su gender, ab su gender, pohlaví, o kterém víte, co není, ale nevíte, co je, bez určitých charakteristických rysů, ty osoby před světem skrývá. Eh, aster gender, osoba s pohlavím působící jasně a nebesky. Astrální pohlaví, genderová identita související s vesmírem. Autigender, Genderová identita související s autismem. Autogender, genderová zkušenost, která je pro danou osobu velmi hluboká. Axigender, toto pohlaví se nachází mezi dvěma extrémy a gender a jakýmkoliv jiným typem pohlaví. Na jednom konci je jedno pohlaví, na druhém další. Teď už jsem se trochu ztratil, to jsme teprve u čísla 27, ale jdeme dál. Bigender, dvě různé genderové identity ve stejnou nebo různou dobu. Biogender, genderová identita ovlivněná přírodou. A 30. Blur gender osoba má pocit, že má víc než jedno pohlaví, která nejdou identifikovat. Já jsem teda zvědavý, jaké ještě varianty dojdou mezi 31 až 72. Tak uvidíme, máme to ještě na další 4 nebo 5 dílů a my jdeme na další rubriku. Pod rubriku Dvojí metr dnes budu věnovat odborářské demonstraci. Nemohl jsem si pomoct, je to úplně jasné a zjevné. Vzal jsem si totiž k srdci tu výzvu Česmíra Strakatého, když jsem byl u něj v pořadu, který řekl, abych dal konkrétní příklady těch nálepek ve vztahu k různým demonstracím. A tady se vždycky odsuzovaly ty demonstrace, že organizují dezoláti, kolaboranti, náckové, proruští šváby. Tak jsem se přece ptal a ptám se opakovaně tady řečnicky a v televizních debatách se ptám e, svých soupeřů, kdo by tedy měl v České republice e, jaksi zorganizovat demonstraci, aby nechytil nálepku, aby se řešil ten obsah. No a odpověď je vždycky taková vyhybavá, ale ve směs to skončí buď opozice nebo odboráři. No a minulý týden tady byla e, demonstrace odborářů za účasti politiků Z opozice. To znamená, že to naplnilo to, co jako je ta reakce, že by to mělo být v pořádku. A přesto nebylo, představte si, nebylo, opět létaly různé nálepky, a já vás jimi teďka provedu. Dokonce to co, se ptal, to, co se psalo před tou demonstrací, tak aniž by se vědělo, jak se to bude odehrávat, to, co se psalo po té demonstraci, konec konců o té bundě už jsem tady já hovořil. Takže před demonstrací. Miroslav Kalousek. Účast Andreje Babiše a Kateřiny Konečné na dnešní demonstraci znemožňuje brát tuto akci z větší vážností než Rajchlovo a Vrábelovo povykování na náměstí. Odbory rezignovaly na své demokratické zásady. Takže rovnou odsudek. Takže politici nesmějí chodit na akce odborářů. Takže zase špatně. Zase špatně. Jiří X doležal. Několik neúspěšných politiků se možná zvábeno desetitisícovými, desetitisícovými pardon, demonstracemi dezolátů. Vidíte, vždycky u obou dvou je tam srovnání s těmi předchozími demonstra demonstracemi. Chce na té vlně demonstrací nespokojených svést a ukázat se veřejnosti. Otázko je, zda někdo přijde. Ve středu v poledne totiž dělníci dělají. To znamená, vidíte, to bylo ještě předtím, takže tady zase někdo má už názor, aniž by se sešli. Takže neví, jestli se sejdou, ale už to kritizuju. A zase neúspěšní politici. Tak já nevím, tak hnutí ano, tady vyhrálo eh, volby. To, že potom je v opozici, neznamená, že jako ne, nemělo nejvíce, nejvíce hlasů. My, konec konců máme největší poslanecký klub, když už, jsme, když už jsme teda u toho. Takže nevím, proč neúspěšné, neúspěšní politici. Ale zase odsouzení ještě předtím, než než, než akce začala. Tak to byl bývalý politik, možná budoucí a novinář. Jo, že já jsem říkal, že to je i politici a novináři. A i současná politička Veronika Vrecionová. Lidový miliardář se spojil s odboráři, socialisty, komunisty a extrémisty. Extremisty, takže tam byli extrémisti před úřadem vlády, aby vystoupil proti důchodové reformě, kterou mohl udělat za svého vládnutí po svém. Ale místo toho radši rozdával peníze svým voličům. To nevymyslíš. Tak, takže jsou tam extrémisti. Tak, tak to bylo předtím. A to, to, je jenom takový výběr. Určitě jste našli na sociální síti i v médií další věci. Co se dělo potom? No tak potom to uh, komentoval i premiér Fiala dokonce. Takže ne, že nějaký komunální politik, přímo premiér. A ten řekl, ta demonstrace v sobě nese jisté absurdní rysy. Uvedl premiér Fiala v jesenníku. Jo, to je vlastně další dvojí metr, mě tak napadá, že vláda byla v té době v Jeseníku. Dneska už asi nezjistíme, co bylo dřív, vajíčko nebo slepička, jestli dřív bylo ohlášení té demonstrace a pak přesun vlády někam jinam, anebo přesun vlády někam jinam a teprve poté organizace té demonstrace. Dovedu si představit situaci, že kdyby se to stalo té předchozí vládě, tak by byly ty tulky, vláda utekla před odboráři na severní Moravu. Jo? A to, to se teďka vůbec nikdy neobjevilo. Teď se bere jako úzus, že vláda to měla naplánované. Ale vidíte, nemám důkaz, beru to jako pod čarou. A dál. Co ale jak dál pokračuje premiér Fiala? Strany, které nevyhrály volby od ANO po komunisty, zneužili pro své politické cíle odbory. Vidíte, zase zase, nějaká, zase nějaký takový jakoby útok nevyhráli volby, zase zdůraznění, kdo vyhrál, kdo nevyhrál volby. Prostě je to opozice a opozice tímhle svým způsobem dává najevo svoje názory. Já ne ze vším, co zaznělo na odborářské demonstraci, mohu souhlasit, ale prostě to respektu, jako jsem respektoval ty demonstrace, které byly proti předchozí vládě. Jak vidíte, naplňuje se to, co říkám já, že je prakticky nemožné v České republice v roce 2023 a dále zorganizovat demonstraci, aniž by ona chytila nějakou negativní nálepku nebo dehonestaci, která to odsuzuje, relativizuje. A to dokonce včetně premiéra této země. Takže tolik e, odpovědi e, vlastně takhle na dálku čest mírů strakatému. No a co se potom psalo v médiích, to, to je zase to byla politická e, rovina a teďka ta novinářská, tak tady to vidíte, blesk. Babiš nosí pravdu před prázdnou strakovkou s odboráři brojil kvůli důchodům v bundě za desítky tisíc. To byl titulek, to je základní zpráva, je drahá bunda, prázdná straková akademie. Zase nevíme, kdy se vláda rozhodla, že bude mít výjezdní zasedání. Komentář Petra Honzejka, to jsou hospodářky. Titulek, protest proti tomu, co nikdo nechce, Demonstrace odborů před prázdnou strakovkou byla absurdní komedí. Absurdní komedie. Zase něco negativního. No a deník N. Babiš, rudé vlajky a prázdný úřad vlády. Odborářská demonstrace jako panoptikum. Takže tady je panoptikum. Takže tady máte krásný, opět je to jenom výseč, výběr. Co říkali politici před i po, co říkali novináři před i po. Takže ani odborářská demonstrace, prostě nebyla ušetřena. Takže neplatí ta teze. A to, proč jsem tady já dvakrát zdůraznuju a podtrhuju tu věc, že u nás ty demonstrace, včetně této, jsou klidné, kultivované. Podívejte se, co se děje v Paříži, podívejte se, co se děje v Německu, v Itálii. To se vůbec s tím nedá srovnat. Neháži, nenapadají se policisté, neháží se molotovovy koktejly, nezapalují se auta, zaplať pámbu, já jsem za to rád. Ale právě proto bychom měli mít nějakou úctu k těm demonstrantům. A tady si z nich dělají srandu, naváží se do nich, uráží je, je, organizátory, všechny. Tak, a k tomu si dovolím ukončit tuto podrubriku eh, jedním tweetem, který jsem našel, který si myslím, že to krásně uzavírá. Tady se uzná demonstrace jen pokud ji udělá sám Fiala proti sobě. To si myslím, že ani na větší komentář, eh, za větší komentář eh, nestojí, to je přesný popis té situace. Tak třeba Pan premiér udělá nějakou zorganizovanou demonstraci proti vlastní vládě, a pak by to mohlo být v pořádku. A my jdeme na poslední rubriku. Tentokrát mám pro vás připraveny dva komentáře. Ten první se týká reakce na e, peníze které ministři utratili za svoje poradce. Protože k tomu vyšel článek na novinkách, kde ministři utratili v této době, kdy se škrtá, 145 milionů za poradce a právníky. Já jsem k tomu napsal, že to jsou právě ty symboly a signály do společnosti, že pokud se má šetřit, a já to nespochybňuji, mají úřady politici státní zpráva začít u sebe, protože pak to přijmou i ti lidé. Je to furt jako dokola. A proč mám tady ten komentář? Kvůli reakci Petra Slavíčka, který i v tomto našel něco, že za to může někdo jiný. Petr Slavíček píše, jen jestli není potřeba platit všechny ty poradce a právníky právě kvůli smyslům zbavené opozici. Nevím, jen uvažuji. Takže my jsme smyslů zbavená opozice, takže my jako opozice na něco upozorňujeme, kritizujeme vládu, jsem tak jako opozice předchozí kritizovala tu předchozí vládu, a právě protože děláme svoji opoziční práci, tak si ministři musí najímat poradce a právníky. Jasně, takže za, za to je neuvěřitelný, za větší výdaje pro poradce a pro ty úředníky kolem, tak za to může opozice, protože dělá svoji práci. Originální, uznáte, že to je nemohlo chybět. Druhý komentář se týká té nabídky odměny pro vyhozeného ředitele úřadu práce. To téma jsem tady měl minulé, předminulé a tak dále. Zaujalo mě, co k tomu napsal Petr Honzejk. K tomu, kdyby se to stalo za Babiše, tak by byl plný náměstí. Jasně. A co má jako být? Jedna věc je pokusit se dohodnout s jedním neschopným úředníkem na bezproblémovém odchodu, a úplně jiná věc je pokoušet se ovládnutím státní zprávy privatizovat stát. Takže Babiš privatizoval stát, že ovládl. Státní zprávu, docela by mě zajímalo, jak se to teda projevilo. Když už teda se nemají šířit dezinformace, tak by mě zajímalo konkrétně, kde, jak, kdo byl kam dosazen. A to obrovské množství těch jmen, když už jde o privatizaci toho státu. Ale tady je jedna věc, je pokusit se dohodnout s jedním neschopným úředníkem. Tak je neschopný úředník, tak má být vyhozen. Ale není možné neschopnému úředníkovi nabídnout nějakou odměnu navíc nějaký bonus za bezproblémový odchod. Co to, jako, jaký to dává smysl? Jaký to je ten signál do té společnosti? Tam to prostě jako neštimuje, to je přece úplně jasné. Buď je neschopný, anebo tam bylo něco jiného a ten bonus měl usnadnit tu dohodu. Ale pak neplatí, že, že, že byl neschopný. Michal Sidový totiž k tomu napsal. Ještě tak dva roky podobných relativizací vládních chyb a přešlapů a Babišova parta půjde znovu vládnout. Dnešním vládním stranám tahle relativizace, to, je to co já tady říkám, dlouhodobě nijak nepomáhá, jsou to nahrávky Babišovi. Za dva roky se pak, teda nedivte, až tu budu psát, dopadne to špatně. No a na to Petr Honzejk znovu reaguje. Počkej, ty na tom postupu Mariana Jurečky vidíš něco divného? Vždyť zjevně chtěl být jenom slušnej a dohodnout se. Takhle se to přece všude dělá. Rozumíte, to je úplně neuvěřitelné. To je neuvěřitelné. Takže vlastně to, co se tam odehrálo, tak bylo podle Petra Honzejka naprosto v pořádku a není potřeba na tom vidět něco, něco divného. To nejen, že to je zajímavý, komentář z Twitteru, ale tohle by byl i krásný, krásné pokračování dvojího metru v této věci. Protože tohle se odehrá za předchozí vlády, tak Petr Honzejk napíše tři komentáře na, na toto téma. No a tím bych se pro tentokrát rozloučil. Opět připomínám, jestli vás ta videa baví, klikněte na odběr a loučím se opět. Svým tradičním, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé, mějte se moc hezky a příští týden opět na viděnou.